Dobrý den. Fortuna Liga má za sebou nejgólovější kolo této sezony. V něm špadlo hned 31 branek. To v Teplicích neskóroval bohužel nikdo, což stálo místo trenéra domácích Radima Kučeru. Pak taky máme před sebou důležitý pohárový týden, takže těch témat k probrání je více než dost. A i proto tu se mnou sedí ten nejpovalanější, tedy šéf fotbalového oddělení deníku Sport, Honza Podroužek. Honzo, ahoj. Ahoj, dobrý den všem. Tak Honzo, vykopněme to asi Spartou, která po dvou kolech bez výhry zabrala a ve Zlíně zvítězila vysoko 5-2. Co jsi říkal na její výkon? Tak ten výkon byl přesvědčivý, respektive rozpoložení nebo síla obou dvou mužstev, jak Zlína, tak Sparty, je natolik rozdílná, že by bylo velký zklamání pro Spartu a rozčarování, kdyby tam nezvítězila, což nakonec se dokládá i ten poměrně vysoký rozdíl v tom skóre konečným 5-2. Na druhou stranu je velmi varovný pro Spartu, že v takovém utkání, kde je zjevně lepší, kde domácí tým nemá příliš příležitostí, respektive do ničeho se pořádně nedostává, právě kvůli tomu obrovskému rozdílu mezi oběma mužstvy v tom kvalitativním rozdílu, tak přesto se stane situace jako třeba na konci prvního poločasu, kdy Sparta přijde o vedení a kdy Zlín dokáže tím, že dohraje tu situaci poměrně důrazně v malém vápně, vyrovnat. Sparta se z toho dostala rychle, jo? Protože ještě vlastně těsně před tím koncem prvního poločasu jí Filip Panák vrátil to vedení, ale je to první prostě obrovský varování, jak zápas, který vlastně od první minuty jde Spartě na ruku, to znamená je v něm jednoznačně lepší a skoro opravdu od samého začátku není pochyb o tom, že Sparta to utkání vyhraje, že ho může vyhrát velmi přesvědčivě a suverénně, což se nakonec stalo. Takhle přesto se v něm odehraje prostě moment, který tu Spartu trochu znejistí, nebo respektive může jí ublížit. Mm-hmm. Jo. Sparta se z toho nakonec dostala, ale je, myslím si, rozhodně varovný pro Spartu, že v takovémhle utkání takhle blbě inkasuje. Ztráta koncentrace? Nevím, jestli bych to nazval ztrátou koncentrace. Zlín prostě dohrál tu situaci důrazně, že jo? To asi lidi viděli, jak ten gol vypadal. Vlastně doražený míč z bezprostřední blízkosti brány. Těžko to pojmenovávat ztrátou koncentrace nebo něčím takovým, hledal jsem takový důvod. Prostě obecně na Spartu platí v poslední době, ale už se o tom bavíme i vlastně několik let, že její obrana není dostatečně pevná, a to i navzdory tomu, že na začátku téhle sezóny vypadala o dost pevnější než v předchozí době, kdy zejména byla zranitelná v defenzivě. Přesto se teďka zase dostává do stavu, kdy je, nechci říct úplně jednoduchý, ale celkem neobtížný. No, neobtížný. Jí ten gól dát a prostě i zápas, který se opravdu vyvíjí jednoznačně v její prospěch, tak ho nějakým způsobem aspoň na tu malou chvíli zdramatizovat. Pak je otázka, co se vlastně v tom zápasu odehrává dál. A ukázalo se, že Sparta má samozřejmě mnohem větší sílu než Zlín. Mnohem větší. Takže nakonec vyhrála suverénně, ale tohle to jsou přesně momenty, které kdybychom jako přendali na jiný jeviště, na jiný pódium. Mm. A teďka narážím třeba na to, co Spartu čeká ve čtvrtek proti Rangers, tak to pro ní může být mnohem bolestnější. Sparta měla štěstí, že ve Zlíně pětkrát skórovala, takže k té výhře samozřejmě došla. A hned ve čtyřech gólech měl prsty Jakub Pešek. Tak je to podle tebe momentálně třeba vůbec nejlepší hráč Sparty? Nejlepší hráč Sparty, těžko takhle říct, jako patří určitě k jedním z nejlepších, patří k oporám toho mužstva. Ukázalo se, že to je velmi vydařená letní posila, kterou podle mého názoru měla udělat už Slavia o rok dřív, když dělala Tomáše Malinského. Tím jsem se nějak netajil, že si myslím, že Slavia v tomhle tom udělala velkou chybu, když z Liberce volila Tomáše Malinského. Vzala špatného hráče. No, ale jako tehdy proto byly nějaký objektivní příčiny nebo důvody, protože zkrátka Jindřich Tepišovský Tomáše Malinského poznal osobně a věřil té vazbě, kterou s Tomášem měl, nějakou alespoň dlouhodobější nebo historickou. Přitom ale existovaly i jiný a třeba ještě pádnější důvody, proč spíš volit Jakuba Peška a je vidět, že v tomhle tom případě se líp z mého pohledu zorientovala Sparta, byť tedy o rok později, ale prostě Peška má ona
a ne Slavia a Malinský už ve Slavii není a je v Jablonci, že? Takže ta situace se takhle vyvinula. Říkám to trochu zjednodušeně, ale prostě musím říct, že tehdy měla před tím rokem Slavia volit o kousek vedle. Mm-hmm. Další zajímavou posilou Sparty se ukazuje být Lukáš Haraslín. Já vím, že na nějaké, řekněme, podrobnější hodnocení je v jeho případě určitě ještě brzy, ale on vlastně zápas od zápasu podává lepší a lepší výkony. Teď se prosadil taky, byť teda za pomoci teči Dominika Simerského. Tak jak se ti líbí tento hráč? Je to podle mě vhodný hráč na to, že máte nějaký kádr, nějakou osu a Haraslín do toho přijde s tím, že vám rozšíří možnosti na kraji hřiště. Na křídelních postech. A na to je zatím velmi vhodný, nebo velmi dobrý, protože má dobrý dispozice. Je otázka, jestli se může dostat mezi takový ty opory mužstva. Mm-hmm. To zatím není úplně jasný, protože, jak si řekl ty, je ve Spartě velmi krátce. Takže je to zatím obsazený na těch prostorech, v těch prostorech sestavy. Ale určitě pro Pavla Vrbu dobrá alternativa, ať už do rozběhnutého zápasu, nebo zkrátka do skládání sestavy s ohledem na to, že najednou má víc možností a řekněme víc i kvalitních možností. Čekal jsi, že Haraslín takhle brzo vlastně zapadne do základní sestavy? Tak on takhle přichází hráč, který je nějakým způsobem, nebo takhle, přichází hráč, který má docela zajímavou kariérní historii a bylo by velmi zvláštní, kdyby se nedokázal prosadit vůbec. Jo. To znamená, i Sparta věděla, když ho brala, že samozřejmě ty minuty nějaký pozvolna dostávat bude a bude na něm, na Lukáši, jak se dokáže jako adaptovat. Jo. Etablovat to novým mužstvu a myslím si, že ty první střídání, který má ve Spartě, tak ho předurčují k tomu, že by mohl být platný hráč. Jsem zvědavý, až bude Lukáš prověřený těmi těžšími zápasy, jak to bude vypadat, protože tenhle ten vzorek ještě úplně nemáme. Viděli jsme jenom jeho výkon na Brandby Kodáň. A tam moc dobrý nebyl zase, upřímně řečeno. On měl tam dva dobrý balony křížní, toho nějakým způsobem definuje toho hráče. To nebylo špatný, ale jinak celkově ofenziva Sparty byla dost malátná taková v Kodani. Takže to není zase buchvílká vizitka. A pak je otázka, jak se v té Evropě bude prosazovat dál, ale třeba i jak se případně, pokud dostane nějaký prostor, bude prosazovat třeba i v příštím derby, který se hraje už za týden. Mm-hmm. Jak se ti líbí výkony Václava Drchala? On teďka hraje na Hrotu, Adam Hložek pod ním. Je tohleto ta ideální kombinace? Řekl bych, že to je jedna z těch nejrozumnějších, nejlogičtějších, která vyplývá z současného složení Sparty. To znamená, není používán Adam Hložek na Hrotu, kde mu to ne, že nesvědčí, ale kde prostě ten manšaft ho nedokáže dostatečně dobře podpořit. Což jsme viděli například v Plzni, viděli jsme to i trochu právě v Kodani. A myslím, že takové složení, když vlastně Pavel Vrba vytvoří takovouhle sestavu s Adamem Hloškem na Podhrotu a s hráčem ještě před ním, čili v tomto případě s Václavem Drchalem, nebo když bychom se vrátili na začátek sezóny, kde to taky nějak fungovalo, tak tehdy tam nastupoval třeba i Matěj Půlkrab, tak to vyhovuje Adamu Hloškovi při přebírání balonu v nějakým hlubším prostoru ve hřišti. Líb ho doplňují hráči ještě z té spodnější vlny, z těch křídelních prostor a vůbec se vytváří dobrý buď to přečíslení, nebo dobrý doplnění celkově té ofenzivy, ve kterém si pak Adam Hložek dokáže daleko líp poradit a je mnohem platnější. A pak má i dobrý servis třeba ten Venca Drchal, který není typický tahový hráč, respektive není to technik v pravém slova smyslu. Je to hráč, který je vhodný do vápna, je vhodný do zakončení nebo do roztržení obrany. Normálně přímý balón, šup, náběh, zakončení. Takový jednodušší způsob hry mu sedí Václavu Drchalovi. A pak si myslím, že ofenziva Sparty může být mnohem efektivnější. Může to celý mnohem líp fungovat a řekl bych, že po těch případech, kdy Pavel Vrba Adama Hloška v sestavě trochu umlátil tím, jak ho vlastně používal a jak stavěl sestavu pod ním, to znamená, všichni mu byli nesmírně daleko, neměl ani vlastně přímýho takového podporovatele v té sestavě, jo, protože Michal Sáček, případně Filip Souček, takovými hráči zkrátka nejsou.
tak to asi zafungovalo jako nějaký, jak to říct, jako něco, čeho se vlastně do budoucna možná vyvarovat a co by vlastně Sparta mohla pak lépe využít ve svůj prospěch. Mm-hmm. Já ti děkuju za takhle zevrubný popis Sparty, samozřejmě. Teďka pojďme k Mladé Boleslavi, která prohrála doma se Slováckem 3-5, hodně bláznivý zápas. Co jsi říkal na takovou přestřelku? No, museli bychom začít u Mladé Boleslavi, jenže je velice složitý popsat to, co se tam vlastně v tom klubu děje, protože když bychom se vrátili na začátek sezóny, tak bychom spíš mluvili o Mladé Boleslavi jako o poměrně nadějným rozjezdu ligovým, protože ty body ne úplně výhry v každém případě, ale body dokázala docela sbírat a na to, jak se ten manšaft opravdu jako dramaticky lepil v létě, to znamená, kolik příchodů se udělalo dovnitř do kádru, tak si to nějak, aspoň na začátku sezóny, relativně slušně sedlo. A teď vidíme jako efekt, který se obrací vlastně z nějakého důvodu. A to je přece zvláštní, to je přece paradoxní. To nedává logiku, že jo? Když manšaft vypadá celkem solidně na začátku sezóny, tak on by se měl z podstaty věci už jenom zlepšovat, nebo by ten standard měl být nějakým způsobem udržený. A tady se to vůbec neděje, tady se děje přesný opak. Tady prostě ten manšaft se pozvolna jakoby rozkládá nebo rozpadá. Rozpadá se jeho struktura, výkonnost prostě, je to pak znát přesně i na těch výsledcích, že jak jsi zmiňoval. Dostali Bůra doma od Slovácka málem 6, že akorát ten 6. gol nebyl uznaný. A nad tím mi zůstává rozum stát. A kdybychom se tady bavili před měsícem a půl, zhruba, tak bych vyjádřil obavy z toho, jak Boleslav může v sezóně vypadat. Mm-hmm. Právě kvůli těm četným příchodům do kádru. To, že je velmi složitý při tolika posilách udělat tým a udělat to jako rychle. Jo? Aby si všechno přesně jako posedalo. Ale tohle to Boleslav na začátku sezóny relativně vyloučila, tuhle tu obavu. A teď se to najednou objevuje. Jo? Po nějakých opravdu, řekněme, po měsíci a půl, se tady bavíme o mužstvu, který tu tvář jakoby nemá. Teď je otázka, jestli Karel Jarolím do toho správně sahá, trenér Karel Jarolím, jestli dokáže využít potenciál toho mužstva, protože teď se zdá v posledních týdnech, že nedokáže, že to mužstvo je zkrátka rozhašený, nebo jak to nazvat nějak lidsky. Může tam docházet k nějakému tření mezi právě trenérem a třeba velkými osobnostmi týmu? Jako takovýhle informace vůbec nemám. Jo. A nemluví ani o tom nikdo z mých kolegů, že by se vyloženě na klubu někdo nějak významně hádal, nebo takhle. Rozhodně, že by mělo docházet k nějakým třenicím mezi hráčem a trenérem. Jestli dochází, tak velmi pod pokličkou. Skutečně znova říkám, tyhle zprávy nemám. A nemyslím si ani, že by to nutně musela být jako nějaká příčina, o který se bavíme. Pořád prostě nedokážu pochopit, jak mužstvo, který, znova to řeknu, na začátku sezóny nevypadá vlastně vůbec zlé, docela si s tím vším děním, překotným, letním, dokáže poradit, tak opravdu za měsíc je všechno dramaticky jinak. A teď bych teprve řekl, že nevím, jestli z takové situace vůbec Boleslav dokáže vyjet nějak uspokojivě. Jo. Byť ten tým vlastně, podle mén, je silnej. Jo. Jako měl by podávat jiný výkony, měl by mít jiný výsledky, ale to se neděje. Navzdory tomu, že se to prostě dělo, no a říkám, alespoň částečně na začátku té sezóny. Je tam třeba nějaké jméno, které je pro tebe zatím největším zklamáním v této sezóně? No by se jich tam bohužel asi našlo trochu víc. Podívejte, obrana špatná, jo. A ta v Boleslavi byla špatná už dlouho předtím a znova se jí prostě nepodařilo nějak srovnat, jo. Je to herní složka, o kterou se Boleslav dlouhodobě nemůže opřít a nepomáhá jí s tím ani velmi zkušený hráč, bývalý reprezentant, jo, Bundesligový hráč a tak dále, Marek Suchý, přesně tak, jo. Dobrý nástup do sezóny měl Milan Škoda,
vypadalo to, že třeba se může tady v Česku i jako nakopnout k nějaký koruně střelců třeba, jo? Protože měl opravdu ten začátek sezóny, přesně jak jsem tady zmiňoval, i si dělali nějaký body, tak to vypadalo velice nadějně všechno, i z jeho individuálního pohledu. A taky to všechno tak nějak padá. Jo? Máte tam kluka, který v 21. v reprezentaci hraje základ na hrotu, na mysli Filu, a taky nevím, jaký je úplně jeho využití. Jo? On do některých zápasů střídá, ať se objevil základní sestavě, jestli se nepletu. Nevím, je to, jak říkám, je to takový rozhašený. Jo? Strašně těžko hledat takový opěrný body té boleslavské hry. Jo, Everton, který měl velice solidní sezónu v Pardubicích, tu minulou, že nováčkovskou, se vrátil do Boleslavy a po... To byl hat-trick. No, ale to je právě... Na začátku sezóny to byl frajer, který svýho protihráče v tom svém minisouboji vymáchal a jako chudák, co proti němu hrál, prostě vypadal trochu pitomně, jo, na hřišti. Opravdu začal dobře prostě Everton. Nějak si to drží, ale prostě Boleslav stejně nedokáže asi dost dobře využít na to, aby vlastně jeho přínos pro ten mužstvo měl i efekt jako týmovej. Mm-hmm. Protože jasně individuálně to vypadá dobře furt, ale tam se něco musí prostě stát ve smyslu nějakého herního plánu prostě, jo. Mm-hmm. Nějaký strategie, nebo jak to nazvat, kterou já tam prostě nevidím, za boha, jo. Tolik inkasovaných gólů, to prostě není možný. To nemůžete nikdy pomýšlet na body v ligovém fotbale. To je tragédie absolutní. Jako. Já nevím, co k tomu jako dodávat. Jo. Prezident klubu Josef Dufek vyjádřil minulý týden v rozhovoru právě pro Sport důvěru trenérovi. Ti položím takovou možná nepříjemnou otázku. Myslíš si, že tohle bude platit i po tom nešťastném zápase se Slováckem? Já znova říkám, já vážně... Nevím, co se muselo stát v tom klubu, aby došlo až k takhle drsnému prostě výsledkovému a hernímu propadu. Jo. Za který samozřejmě nese z velké části odpovědnost i trenér Karel Jarolím. Ale ani, a to převedu i teďka na pana Duvka, ani on se nemůže z té situace vyvinovat. Jo. Protože i on je motorem všech těch změn v kádru. A Boleslav to dělá celkem pravidelně ještě ke všemu. Jo. Tam se často rok co rok točí obrovské množství fotbalistů. Ten kádr se jakoby znova skládá, nabouchává a trenér, který u toho zrovna je, tak to musí rychle nějak poslepovat, aby to nějak fungovalo. A z dlouhodobého hlediska takový chování nedává absolutně žádný smysl. Jo. Mm-hmm. Nemáte se o co opřít prostě. Jako, jestli tohle je... čistě jakoby za Karlem Jarolímem, trenérem. Neumím to úplně říct, byť samozřejmě na tom odpovědnost nese, ale myslím si, že pořád je to trenér, řekněme, takovýho renomé, takovýho postavení a jména, že si neumím úplně představit, že by v tuhle chvíli teďka dostal padáka. No, to, myslím si, že ne, samozřejmě všechno se může vyvíjet nějak, to je pochopitelný, ale možná by se v Boleslavi měli zamyslet nad tím, jak vlastně opravdu ten fotbal dělají z nějakého, řekněme, koncepčnějšího hlediska. Mm-hmm. To znamená, má smysl opravdu v létě si sednout a dělat 10 hráčů ven, 10 dovnitř prostě, že to zjednoduším. To je jakoby vždycky jako taková ta emoce, že sezona předtím nebyla moc dobrá, chceme být prostě lepší, protože si věříme, protože si myslíme, že na to máme. Nejsou tady špatný peníze relativně na ligový poměry, tak si musíme honem rychle něco udělat. Jo. A ono vlastně takovéhle jednání nebo takovéhle chování ne vždy nebo skoro nikdy nenese... dlouhodobý ovoce. Prostě není to funkční. Mm-hmm. No. V případě Boleslavy se to alespoň ukazuje. Teďka, že jo, tam máš taky tu otázku, skončil sportovní ředitel Josef Hinoch. Nevím, jestli to není vzkaz jakoby ven od pana Duvka, majitele, tak trochu chci to hodit na něj. Mm-hmm. No, nevím. Já jako trochu jsem čekoval, samozřejmě Josef Hinoch je zvláštní postava českého fotbalu, to je další věc, jo, protože samozřejmě působil na mnoha pozicích v různých ligových klubech, nebo na mnoha pozicích, na pozici sportovního ředitele v mnoha ligových klubech,
má spoustu zkušeností, spoustu kontaktů, ale má i nějaký svoje démony prostě, jo, který poznali třeba na Slávě, když tam dělal za dob Dušana Uhryna mladšího trenéra. Nevím. O jakých démonech mluvíš? No, tak, ne, já k němu nechci být neúctivý, jo, v první řadě, ale samozřejmě je to nějaká, řekněme to kulantnějc, životospráva, mm-hmm. jo, která by asi na takhle reprezentativní funkci v klubu měla být rozhodně lepší. Jo. Vůbec celkově ta reprezentace toho člověka samotného by měla být trochu jiná. No, nevím, jestli třeba ty věci u Josefa Jinocha nezměnili, nezlepšili, ale nevím, no, nefunguje to prostě. Mm-hmm. Pojďme dál, pojďme k Teplicím, které se odhodlali k důležité změně a po remíze 0-0 s Olomoucí odvolali trenéra Radima Kučeru. Tak ten už se s týmem zachránil poměrně rozpačitě v té minulé sezóně a nikterak dobře zahájil i tu aktuální. Teplice mají na kontě pouze 5 bodů, jsou předposlední a sáhli tedy k odvolání trenéra. Očekával si podobný krok? No, to je taky zase zvláštní, jako bavíme se zase o klubu, který by měl mít nějaký ambice, který by měl někam patřit v té lize, místo toho hraje spodek. Mm-hmm. Já snad asi, abych to vzal ze široka trošku. Teplice vždycky patřily minimálně, alespoň od rozpadu Československa, od začátku České ligy, od startu České ligy, ke klubům tradičním a ke klubům relativně úspěšným. Byl to klub, který pravidelně hrál o pohárové místenky, několikrát si je urval. A když vlastně pominu pak tu dobu, řekněme, nového tisíciletí, kdy se začaly objevovat na vrcholu nárazově kluby jako Liberec, Baník Ostrava, později samozřejmě nastoupila Viktorka Plzeň a ta její dekáda, tak Teplice patřily k tomu úspěšnějšímu v České lize. Samozřejmě za dob milionového ředitele pana Františka Hrdličky, což jednoznačně s tím souvisí. Ta jeho smrt prostě poznamenala klub a doteďka poznamenává jednoznačně, protože se doteďka s tím nevyrovnali. Pro mě je zarážející jak klub takového postavení, takových možností, takového zázemí, to, jak to vlastně celkově v Teplicích vypadá, podle mě ne vůbec špatně. Dokáže dovést svoje hospodaření a svoje sportovní počínání do takovéhle podoby. Mm-hmm. A konec konců trochu současný stav Teplic definuje právě i to, jak se chovali v otázce trenéra, protože Radim Kučera už byl málem vyhozený právě na konci minulé sezóny, kdy se Teplice jen tak zachraňovaly. Už tehdy se o tom mluvilo. Pak uběhlo celé léto, letní příprava a nic se nestalo. No, proč? Částečně taky proto, že Teplice nebyly ani schopny někoho najít. Někoho prostě skutečně jako dovést k tomu týmu jako novýho trenéra. Přesvědčit ho, že hele, neboj, my ti tady dáme nějakou podporu, budeš tady moct dělat svůj fotbal. Ne, spousta lidí se logicky té pozice zaleklo. Řekli si, co já tady s tím kádrem vlastně budu schopen udělat. No a vlastně teďka to dopadlo tak, že na jeho místo přichází trenér z druhé ligy, který si možná tuhle tu otázku položí taky, řekne si, pane bože, jako dá se to vůbec zvládnout za současných okolností, za situace, ve které Teplice jsou, ten tým. Budu moc vůbec vyhrávat, jako dá se to vůbec, můžu to vůbec myslet. Ale u toho Jirky Jarošíka patrně převáží to, že jde o jednoznačně velkou šanci na to proniknout do prvoligového fotbalu. Řemeslně, jako trenér. Jo? Takže on z toho prostě samozřejmě tu šanci chytí. Jo? Protože by asi byl trochu sám proti sobě, kdyby takovouhle nabídku odmítnul. A svým způsobem nemá co ztratit. No. Přichází k týmu, který je na předposledním místě tabulky. Je to svým způsobem pravda. Na druhou stranu tadyhle u tohle tvrzení vždycky říkám B, který k Teplicím jednoznačně patří. Snad to pro boha neskončí jako pádem do druhé ligy. Jo. A jestli někdo mi tady bude zase tvrdit, no tak to bude ozdravný proces, blablabla. Bla, bla. To jako je strašně těžký si v českých podmínkách představit nějaký takový ozdravný proces. Jediný klub, o kterém se dá říct, že mu to svým způsobem prospělo, byl Baník Ostrava, boje.
možná mu skutečně tehdy ten pád do druhé ligy nějakým způsobem prospěl. Ale jinak je to odliv sponzorů, je to změna financování toho klubu, poměrně výrazná, která může mít dopady i na budoucí působení toho klubu, ať už ve druhý nebo v případě postupu v první lize. Je velmi těžký to znova celý vlastně jako ten kolos startovat do nějakých těch obrátek, na který byl ten klub zvyklý. Takže i v případě Teplic já silně nedoporučuji, aby k tomuhle z tomu došlo. A za sebe řeknu, ještě byla by to obrovská škoda, kdyby jeden z tradičních klubů měl takhle dopadnout. Mm-hmm. Já ještě zmíním jedno jméno, protože on v létě jeden velký trenér do Teplic přišel, Zdenko Frťala, ale přešel k mládeži. Já osobně jsem třeba trošku čekal, že pokud Teplice odvolají Radima Kučeru, tak na jeho místo třeba by se mohl posunout z té mládeže právě Zdenko Frťala. Proč tomu třeba nedošlo? No, myslíš si, že on se skutečně vidí u té mládeže, že tohle je teďka pro něj priorita číslo jedna? Mluvilo se o tom dokonce v době, kdy Teplice věděli, že Zdenka Frťalu získají právě pro tu mládež svoji. Tak zkusili i rozjet nový jednání a zeptat se ho, jestli by náhodou nešel i káčku rovnou, když už ho tam mají. A je to poměrně zkoušený trenér na ligový úrovni. Nicméně Zdenko Frťala to velmi rázně odmítnul. Vůbec sám neměl zájem přecházet k profesionálnímu ligovému týmu. Ono to má nějakou spojitost s rodinou, vůbec s jeho osobním zázemím, takže tudy zkrátka nešlo ten vlak prošťouchnout. Ale teď se to zkusili. Zkusili to, ale prostě neuspěli, tak jako v mnoha případech, třeba v případě Pavla Hovtycha, který ho když vyhazovali z Liberce, tak ho téměř hned oslovili, taky neuspěli. Pojďme ke Karviní teďka. Karvina je poslední, jako jediná z ligy ještě nevyhrála. A tak se musím zeptat, odnese to trenér Josef Weber, charismatický kouč, který už v Karvině jednou působil, byl tam velmi úspěšný, ale ta druhá dekáda mu zatím vůbec nevychází. Jak to? Děpko jední povídání ti řeknu, teda vyhazování trenéra, mi je to tak líto vůči těm klukům, protože tady v Česku obecně je to tragédie, jak se s trenérama zachází, speciálně úplně. Já nevím, záleží prostě na rozpoložení Lubomíra Vlka, sportovního ředitele klubu, který občas trenéry seká. Jak mu to přijde pod ruku, to musím prostě říct. V mnoha případech minulých se zachoval dost špatně. A třeba i vlastně v případě Josefa Webera. V té první době, kdy tam Josef Weber působil, kdy vlastně dokázal Karvinou dostat do první ligy, i s nima velmi slušně nastartoval tu prvoligovou příslušnost. Skončilo to neslavně. Našli bychom ještě pár dalších případů. Například Romana Nádvorníka, který tam neodváděl špatnou práci, taky skončil poměrně rychle. Nevím, prostě znovu říkám, záleží to opravdu na tom, jak se k té situaci nakloní Lubomír Vlk, jak k tomu přistoupí. A tadyhle to je strašně těžký v tom, že i ten trenér samozřejmě to nějak prožívá tu situaci. To znamená, on sám dobře ví, na mysli Josefa Webera, že ještě nevyhrál. Jo? Týhle sezóně, což ho samozřejmě musí strašně deptat, jo? Protože když se podíváte na kádr Karviní, tak ten není zase tak jiný nebo horší, než byl v těch předešlých sezónách, kdy Karviná dokázala hrát docela dobrý fotbal a nějak bodovat. Ale teď to prostě nejde, jo? Teď to nešlape vůbec. Byť když se podíváte na ty zápasy karvinský v téhle sezóně, tak vy možná o dvou nebo o třech byste řekli, že Karviná v nich byla rozhodně horší a prohrát si zasloužila. Ono myslí třeba zápas v Jablonci. V Jablonci byla Karviná horší a prohrála zaslouženě. Ale jinak, ve většině těch případů, Karviná hraje poměrně vyrovnaný zápasy. Někdy mám i pocit, že by mohla tomu vítězství být o trochu blíž, ale prostě se to nepodaří. Jo. Z nějakého důvodu, jo, jestli tomu chybí větší tlak do brány soupeře, lepší produktivita. Ale to je taky sporný, protože Karviná nemá až zas takový problém se střílením branek. Ona ty góly celkem dává. To bychom se zase vrátili, stejně jako v případě Boleslavy, k té obraně, která taky nedrží. Jo. A znova říkám, přitom ten manšaft, ale jiný, úplně jiný není. Jo, horší. Ty jména se opakujou, zůstávají v mnoha případech.
je, já nevím, vyslovím takovou z mého pohledu možná kacířskou myšlenku, ale pokud to stáhnou čistě tu situaci na Josefa Webera, tak asi i on měl rozmyslet svůj návrat do Karviní. Mm-hmm. Jestli tohle je vůbec funkční model, tady to vstupování po druhý do stejné řeky. Zatím se to vůbec nedaří. Mm-hmm. Jako, ale když se vrátím prostě obecně k tomu chování trenéru, tak si myslím, že tady chybí v klubech dlouhodobě něco jako ten status toho trenéra, kult, když to řeknu třeba i přehnaně trošku. To znamená, strašně nám tady chybí takový dlouhodobější uvažování o té pozici, kdy já si vyberu člověka, kterýmu věřím, ve kterého mám jednoznačnou důvěru, který ho znám, kterýmu chci svěřit velký podíl práce v tom klubu, velký vliv na fungování toho klubu obecně. Ten trenér toho ligového Ačka by měl v klubu mít velmi výrazný postavení, výsadní, měl by se k němu do velké míry zhlížet a měl by být nositelem čehosi. Jo? To, tý klubový prezentace, tý, toho tý celkový práce prostě. Ve spojitosti s dalšíma lidma, který k tomu patří pochopitelně. A to tady není. Strašně se to jako točí. Jo? To znamená, vezmu trenéra, sleduju jeho výsledky, jeho hru, po nějaký době se mi to přestane líbit, zajídá se mi to, není to dost dobrý, tak jak jsem si to představoval. Výsledkem je, vyhodím trenéra. Hledám novýho trenéra, začínám vlastně na novo. Ten nový trenér samozřejmě řekne, s těma hráčima já bych chtěl pracovat, a s těma už ne, převiďte mi tyhle hráče. Všechno se vlastně začne měnit ve prospěch právě toho nového kouče, tak jak on si to představuje. To pochopitelně přichází s nějakou představou vlastní, kterou má třeba i zkoušenou z minulých angažmá. A ten klub začíná znova prostě. Jo. A teď je otázka, budou výsledky? Nebo nebudou výsledky? Když budou výsledky, tak to trvá, trvá, trvá. Ono se to někdy zase zlomí, že jo? Bohužel takový poznání máme, že nic netrvá věčně. A zase se to řeší. A nebo ty výsledky nejsou jen od začátku. A řeší se to pomalu po prvním měsíci, po prvních dvou měsících toho působení daného trenéra v tom klubu. Takže na to konto jen po tomhle poznání chci říct, to nemá smysl, že takhle se chovat. To nemá žádný smysl. Mm-hmm. To je pořád jenom jako reagování emoční, reagování na aktuální situaci. Jenom rychle pojďme zachránit pár zápasů, díky nimž, já nevím, zachráníme ligu třeba. Jo? Ale seš v tom pořád, jakoby nevyjedeš z toho. Což je na palici, mi přijde. Takže tolik asi k tomu věčnému vyhazování. No. Asi na každém klubu, jak si to... Ale tady obecně jako se podívej, který kluby vlastně mají dlouho na jednom místě trenéra. Josef Weber byl v Mladé Boleslavi, že asi 3,5 roku, jestli se nepletu. Blbý bylo, že to nikam moc nevedlo. Na druhou stranu třeba Slavia má Jindu Trpišovského už skoro 4 roky. V prosinci to bylo 4 roky. A toho nechali prorůst těma strukturama toho klubu tak důsledně, tak hodně, že on má skutečně nesmírný vliv na fungování toho klubu. Po té sportovní stránce jednoznačně, ale má vliv i na nějaké věci, které jsou spojené s tím hospodařením a tak dále. Jasně. A ten klub nějak funguje. Má úspěchy a tak dále. Já samozřejmě můžu mít výhrady, výtky k některým krokům, který bych dělal jinak. Myslím si, že by Slávy potom prospěly, výrazně prospěly, ale to už jsou jako určitý drobnosti, odchylky, prostě nějaký niance. Ale Slávy má prostě člověka, který se stará o fungování toho klubu, který jako si za to vzal velkou odpovědnost a daří se to. Jo, naproti tomu, když jdeš jakoby proti Slávy v tom pohledu toho rivala, Sparty, tak teď ty trenéry zase točila jak na kolotoči. Kolik se jich za posledních let, jenom třeba za působení Jindry Trpišovského ve Slávy, kolik se jich protočilo ve Spartě, takový obrovský množství. A dokonce to mělo právě i vliv na různou skladbu kádru, na přístup k jednotlivým hráčům, případ Sedžan Pavšič třeba, to se úplně nabízí, ale i u mnohých dalších. A taky pak Sparta musí žonglovat prostě a víceméně vycházet vstříc tomu novému trenérovi, který ho si tam vezme. Taky se ty věci mění prostě, jo. A ne vždycky je to úplně pozitivní nebo úplně dobrý, jako
Jo, chybí tomu klubu i právě, když máte takhle vybudovanou mládež, jako Sparta na Strahově má, tak by měla dělat všechno pro to, aby trenér jejího Ačka byl jako pojítkem mezi těma dvěma organizmama, mezi těma veličinama, protože pro Spartu je to důležitý. A ne vždycky mám pocit, že Sparta bere trenéra, který tohle všechno dostatečně dobře chápe. V případě Pavla Verby si myslím, že to tak i je. Tam není ta propojenost prostě dostatečně dobrá. Tak aby Sparta mohla svůj potenciál těžit naplno. No, teďka se blíží derby, samozřejmě. A Slavia neprohrála v lize už dlouhých 54 utkání. Tak zvýší se to číslo na 55 po zápase na Letné? Teď, když se bavíme o rozpoložení obou mužstev před tímhle zápasem, tak bych řekl, že jo. Protože Sparta není tak dobrá, jako byla na začátku sezóny. Je horší, ta výkonnost se mírně zhoršila. Zatímco u Slavie jde rapidně, strmě nahoru. Mluvil o tom Jindřich Trpišovský a on už o tom mluvil vlastně v průběhu celého toho startu sezóny. Ty si často stěžoval na to, že samozřejmě ty hráče nemá v ideálním kondičním rozpoložení, fyzickým. To má ty svoje objektivní příčiny, tady asi nemusíme vysvětlovat. A to se zlepšuje samozřejmě, týden co týden, měsíc co měsíc. Teď je to vidět poměrně už, myslím si, že pořád to ještě není 100%, že se to ještě může vyvíjet dál, ale už je to na takový úrovni, nebo už minimálně to vydává takový signály, že je Slavia zase vejš než Sparta herně, výkonnostně. A je pro mě favoritem toho utkání, takže očekávám, že se to jako zaokrouhne bříška těch 55 takových. No, derby je ještě poměrně daleko, předtím čekají oba kluby, samozřejmě i Jablonec, pohárové zápasy. Začněme Slavií, tu čeká zápas ve Feyenoordu, v Rotterdamu. Tak Feyenoord dal dohromady v posledních třech zápasech 12 gólů, Slavia dokonce o jednu branku víc, tak z toho vychází, že to budou gólové hodiny. No, je to možný. Je to docela i pravděpodobný, protože samozřejmě, kdo nějakým způsobem sleduje holandský fotbal, tak ví, že tam těch gólů padá poměrně dost. Je to liga silně situovaná nebo soustředěná na ofenzivu. Taky díky tomu prodávají docela dobře ofenzivní hráče do velkých lig za velký peníze, protože ti hráči tam zkrátka jsou vidět v té Eredivisie, jak myslím tím bilančně, jak dokážou sbírat ty góly, asistence a tak dál. To platí nejen pro útočníky, ale i pro záložníky. Tohle je skoro taková mantra v Holandsku, takže se to nabízí, záleží, jak tomu přistoupí Slavia, jestli bude chtít tohle to brzdit, aby se to opravdu nerozuteklo do nějakého blázince, protože ono to pak pro ty trenéry není úplně příjemný takovýhle zápasy pozorovat, protože ono se vám to jako rozpadá z rukou, nemáte to pak pod kontrolou, když ten zápas se hodně rozletí a není to vůbec příjemný, protože pak se dá těžko manévrovat jako s tím výsledkem. Jo? Je to blázinec. A jako ty góly se očekávat dají, no. Znamená říkám, záleží hodně, jak tomu přistoupí Slavia, protože i ona má teďka s defenzivou dost výrazný problémy. Samozřejmě zase je to zapříčení tím, že jí spousta hráčů chybí. Hráči jsou buď to vykartovaný, nebo v tomhle případě spíš zraněný teda. A nejvíce to týká asi Ondry Kudely, stopera, který by jinak byl samozřejmě použitý a byl by důležitý pro to mužstvo, dává mu jako klid zezadu a má výborný čtení hry a tak dále. To všechno, co Ondrovi bylo řečeno, to pořád platí. To znamená, že on je velká absence, ale jako pořád si myslím, že když Slavia přistoupí k tomu tak, že ona má nějakou organizaci hry, pořád to ještě platí, byť je to trošku zhoršený i nějakýma odchodama, které proběhly z toho klubu v nedávné době nebo v dlouhodobém kontextu. A při těch zraněných, tak pořád si myslím, že zůstávají hráči a kvalita toho kádru na takové úrovni, že by mohla Slavia být takovým jako pragmatickým týmem z těch dvou v tom utkání. Já bych si na to nesadil trochu jako aspoň z pohledu Slavie, že přesně budou chtít ten relativně nabízející se blázinec trošku jako zabrzdit. Klidnit. No, jo, protože ono se to pak opravdu rozuteče. Naopak, když bych to měl říct z pohledu Feyenoordu,
tak ten si myslím, že do toho bude chtít šlápnout od začátku právě tak, aby toho soupeře vykolejil. No, hodně zajímavá bitva, ta je určitě i Sparta Rangers na Letné. Tak samozřejmě Slavia má na Rangers, řekněme, neblahé vzpomínky, všichni víme, co se tam stalo. Může se nějak ta nevraživost z toho utkání ve Skotsku přenést i do toho zápasu Sparty? No, už se přenáší, že jo. To je jako všechny strany, nebo takhle, všechny strany. Všechny instituce, pomalu bych řekl, na té skotské straně, dělají všechno pro to, aby tu atmosféru aspoň vyhrotili. Tak, jak to vidím, aby ji vyhrotili. Ať už je to právník Glenna Kamary, který podle mého názoru má neuvěřitelné výroky, neuvěřitelně stupidní výroky. Tak, ale to je celý, on pořád jede tu kampaň, prostě jo, tu politiku. Jo, pořád jakoby žije v té aféře s Ondrou Kůdelou a s Glennem Kamarou a pořád to živí jako úplně pitomně. Jo. Že tě přeruším, mluvíš o tom výroku, aby fanoušci Rangers vůbec nejezdili do Prahy, že se tady jejich výlet může změnit v tragédii? Je to neuvěřitelné, že jako, podívejte, my žijeme vůbec obecně v době, která je mnohdy dost pitomá, jo. Ať už různýma výrokama nebo přístupem a pak jsou tady nějaký ty fake news, že a tak dále, blablabla. A ten člověk zapadá přesně do té atmosféry, jo, tím, co dělá. Jo, je to idiot, že si něco takového dovolí vůbec říct. Tady já nevím, jako co se... UEFA a vlastně i Sparta dělají všechno pro to, aby to utkání proběhlo bez těchto důsledků rasových. Bez té otázky vůbec rasový. A pravděpodobně i proběhne snad pro Boha živýho. Tak pak není snad důvod to ještě takhle hrotit. Jo. Nevím, jsem to takový... Protože tady samozřejmě vidíme u tohoto zápasu, že mnohem víc než fotbal tady rezonuje něco úplně jiného. No, ona Sparta má na ten zápas ještě uzavřený stadion kvůli tomu, co se dělo při utkání s Monakem. Já se zeptám takhle, není to v téhle vypjaté situaci paradoxně ještě dobře? Asi v téhle situaci, jo. No, otázka zavřeného stadionu jako taková, samozřejmě to utkání mají přístup děti. Jo. Je to něco podobného, jako když byla zavřená Žileta na zápase Slaví, tím myslím tribuna Legie Varšava severní, kde se schází ty největší radikálové, nebo ty opravdu hochfans. Echt. A na té severní tribuně byla početná skupina dětí, jo. Místo nich. Víte, že ta tam vlastně byla potom taky, já jsem byl akorát na jich. Ale jako zavření stadionu je smrt fotbalová. To je něco strašného. Na druhou stranu, když se to dá aspoň částečně saturovat právě těma dětskýma fanouškama, tak to trochu ten dojem mírní, ten neblahej. A jako řekl bych, že asi v téhle situaci i takovýhle řešení má svým způsobem smysl, no, že se dá jako použít a snad nepovede k ničemu špatnému, k tomu, o čem se tady tak jako okrajově bavíme, že jo? o těch výkřicích s rasovým podtextem a tak dál. Co na samotném hřišti? Tam to bude vypadat... Podívej, pro Spartu je tohle zápas, který je nesmírně klíčový z jednoduchých důvodů, protože když se podíváš na rozhodování té skupiny, tak tam je jednoznačně největším favoritem Lyon, který má pořád sílu, jo? Byť už to není dominantní klub Francie, tak jako byl v minulých letech, protože to po něm prostě jednoznačně převzali Paris Saint-Germain, tak pořád je to silný klub i vlastně konkurenci z těch ostatních mužstev tím spíš. A mezi Spartou, Brøndby Kodaň a Rangers se jednoznačně jako Sparta pohybuje na pozici, kdy si pro sebe může urvat to druhé místo. A viděli jsme Rangers proti Slávii. A to není skutečně žádná fotbalová sláva. Slávia je porazila a vyřadila v osmi finále Evropské ligy v minulé sezóně zcela zaslouženě. No, byla prostě lepší, silnější tým. Prostě zvládla to, co podle mého názoru měla. A teď je otázka, v jaký pohodě a rozpoložení je Sparta,
jestli dokáže předvíst proti Rangers něco podobného, co Slávě. Mám o tom třeba trochu pochybnosti, ale pořád ještě, i kdyby to nebylo na takový úrovni jako Slávia, což asi nebude, tak pořád na to ta Sparta má jednoznačně. Jo. A pro ní tenhle ten zápas je rozhodně důležitý z pohledu jejich ambic a toho, že třeba opravdu může hrát o postup do jarní fáze Evropské ligy. Hmm. A zakončíme naše povídání Jabloncem. To by se na nás Petr Rada zlobil, kdyby jsme zapomněli na jeho tým, protože Jablonec taky čeká samozřejmě představení v Evropě, a to na půdě Alkmaru, který o víkendu protrhl, řekněme, sérii 4 duelů bez vítězství. Porazil Eagles 5-0. Tak, jak dopadne s Jabloncem? No jo, no. Pro Alkmaar to byl samozřejmě důležitý zápas, protože oni do soutěže nevstoupili vůbec dobře. Problémy s obranou, jak už jsme to změnili u několik klubů v tomhle povídání dneska, tak to na ně platí taky. Ono to souvisí do velké míry s tím, jak velký odchody ten klub v létě postihli, respektive takhle postihli. Oni jsou s tím v pohodě, protože oni takhle fungují. Zmíním za všechny rozhodně Tevina Koopmeijnerse, což je vynikající hráč, který patřil k absolutním oporám toho mužstva. Odešel do Atalanty Bergamo. Další hráči odcházejí do francouzské ligy jako Boadu, Bizo nebo Stanks, zase důležitý hráči. Takže na Alkmaaru se to samozřejmě nějakým způsobem projevuje. A teď je otázka, jestli to utkání proti Eagles, proti Go Ahead Eagles, bylo jakoby určující z pohledu nějaké formy, to znamená, že by mělo dojít k nějakému zlepšení. Alkmaar je podle mého názoru favoritem a je lepší tým než Jablonec. Takže očekávám spíš jeho výhru, ale ta zranitelnost současného mužstva, současného Alkmaaru právě pod vlivem těch jako razantních odchodů z toho mužstva je patrná. No, takže neřekl bych, že tam Jablonec jede bez šance a že nemůže něco urvat. Dokonce bych si i myslel, že je schopen se tam prosadit gólově, ale jestli to bude stačit na nějaký body, to nedokážu úplně říct. Pořád pro mě je Alkmaar favoritem toho zápasu. U Jablonce se vzhledem k jeho výsledkům skoro zdá, že se teďka soustředí víc na Evropu než na domácí soutěž, tak je to správný pocit? No takhle v případě Jablonce, kor v případě Jablonce to takhle být samozřejmě nemůže. Jo. Jablonec potřebuje dělat ligový body, proto aby si vybojoval další evropskou místenku pro příští sezónu, což vůbec nebude jednoduchý, bude to mnohem těžší než v minulých sezónách v České lize. A pokud se Jablonec upíná k tomu, že by třeba postoupil ze základní skupiny konferenční ligy dál, a třeba by se mu to i povedlo, tak je to možná hezký, ale celkový příjem z toho všeho nemusí být pro Jablonec tak, jak to říct, tak jako no, tak rozhodující prostě, že ho jako zachrání na několik příštích sezon. Jo. On mu samozřejmě nějak pomůže ten příjem, to neříkám, že ne, to je samozřejmě dobrý, ale už nějaký peníze v kapse ten klub má a on potřebuje hlavně řešit svoji ligovou pozici, tak jako ostatně skoro každý klub v Česku s ambicemi pohárovými. Ostatně to souvisí s tím, co nedávno prohlásil Jaroslav Tvrdík, předseda představenstva Slávie, v těch hovorech z Lopale, že v té relaci fanouškovský, kde on jednoznačně říká, podle mě to správné pochopení situace, nebudeme tolik tlačit prostě na Evropu, jo, v tuhle chvíli, protože víme, že pokud chceme hrát ligu mistrů v příští sezóně, tak musíme vyhrát ligu. Takže priorita absolutní pro Slávy musí být ligový ročník, což si myslím, že je i trochu znát, jak k tomu Slávy přistupuje, že opravdu tu ligu zatím hrne absolutně. No a stejný to musí být i u těch ostatních klubů, kteří třeba nemají ambice na to tu ligu vyhrát, ale mají jednoznačně ambice hrát zase Evropu, urvat si tu místenku. A teď se podívej, jak je liga rozložená. Máš nějakou silnou Slávii zase, samozřejmě máš nahoře zase Spartu. Teď se rozjela dobře Viktorka Plzeň, že jo, která vyhrává. A nějak slušně, velmi slušně vypadá Baník Ostrava. Čili už teďka máš, jenom teď, máš 4 mužstva, který si proto jdou a Jablonec rozhodně chce být mezi nima, ale už je jim teďka vzdálen, že jo? Samozřejmě po těch všech ztrátách, který v té lize už prodělal, tak už... Posledy prohrál derby. No jasně, s Libercem 0-1. Už najednou má problém Jablonec, jo? Už to potřebuje všechno dohánět a je vůbec otázka, jestli se mu to podaří, nebo jestli je schopen to dohnat. Mm-hmm. A prostě to, že se ti třeba podaří postoupit ze skupiny konferenční ligy, to tě vážně nespasí, jako. To nebude mít extra pozitivní vliv na tvoji budoucnost.
Oni potřebují udělat zase Evropu na příští sezónu. Tak Honzo, já ti moc děkuju za dnešní povídání, děkuju moc a diváci vám samozřejmě děkuju za pozornost.